my dance, make it hurt. Čau blázni, vítám vás u dalšího videa. Dalšího videa snad po 2 letech, nebo jak dlouho jsem nic netočil. Naposled jsem vlastně točil něco s Domesem před 3 týdnama. To jsme byli na Roudný na Berounce, ale jako den to byl moc hezký, ale stálo to fakt za prd. Bylo tam strašně lidí, cizinců, neuvěřitelného bordelu. Tam kdybych se prošel kolem řeky, tak dám dohromady celou bytovku. Budu si mít dokonce i kam lehnout a dát si jídlo do ledničky. I takovéhle věci se tam jako válejí, to je jako neskutečný. No, ale zpátky k rybám. Chytil jsem asi takovýhleho cejna a stalo to úplně za hovno. Byl jsem popánej od kopři, odřenej, smutnej, nasranej. Dneska jsem zase na svém místě, na Berounce, a minule jsem tady chytil aspoň konečně nějakýho kapříka, ten měl kolem 50-60, ale samozřejmě chtěl bych větší, jo. Dneska se mi tady dokonce 2 ukázali. Jeden byl takový níž po proudu, to jsem myslel, že to je sumec, jaká to byla šlupka, a jeden byl trošku vejš. Pravý prut mám tak 10 metrů od břehu. Mám tam 16 kouli dipovanou, Kokpro 2 s malou popečkou. Takže cílem pravého prutu je ulovit všechno, co pojede okolo. A levý prut tam mám 20 na panáčka s popkou, taky Kokpro, ale obalený v těstě ještě. A tam bych byl rád za nějakou 10 plus, 15, co? Ne? Dobře, no, tak ne, no. Tak uvidíme, jak se to dneska vyvine, no. Ale jsem tady 3 hodiny. Zatím klid. Bobiny jsou furt na svém místě. Pruty taky, podběrák taky. Já se tady chladím ve stínu, protože na to, že je 1. října, tak teda vedro jako prase. Už aby začal ten pravý podzim, bylo oranžový listí, chytlo to všechno nádherné barvy a jenom pěknou mámu v podložce. Tak, hele. Pravý prut mám někde tady. Koukal jsem, že se tam objevují hodně bublinky, nějaká aktivita menších ryb tam je, takže tam se něco děje, a druhý mám někde tady vzadu ve 3/4 řeky, někde v korytě. Krmím si tady tady to taky hážu trochu dál, sice tady jako ten prut moc silný není, ale hlubka tam je, a když to dopadne na dno, tak to hážu trošku vejš. No, tady je pak vracák, ale takhle se to odráží, se to od jezu. Zpátky, tady se to vrací, ta voda. Slyšel jsem ledňáčka někde. Pak si. Tak, ale jdu přehodit levý prut. Koule vypadá celkem pěkně. Začala se trošku rozpouštět, takže ji tam nechám. Jiný trošku oživím těstíčkem, abych to tam neházel jako jen tak. Víš co, musíš pro to udělat něco navíc. Kukuřičku taky nechám, to vypadá jak takový pěkný bombonek, a mrsknu to tamhle. Okay, nechám pěkně koukat. Tak. Jdem na tohle. Jdu zamrsknout a uvidíme.
uběhly asi 3 hodiny a stalo se to, co jsem jako nechtěl. Samozřejmě jsem kapra nevytáhl. A kdyby byla soutěž o největší podoustav, tak bych ji dneska určitě vyhrál, protože to byla neskutečná. Tam měla tak 35-40 centiáků. Zaklepala špička, píplo to a pak bylo vidět, že to něco nemůže utáhnout, jak je to na to těžký, tak jsem to vyndal a byla tam. Pak jsme tady začali zase ukazovat ryby. Jedna mi dokonce tady u břehu brnkla o vlasec, ale to už byla pěkná ryba. Samozřejmě ryba, kterou nevidíš, je vždycky ta pěkná. To dá rozum. No, já mám tak hoďku ještě a možná něco přijde tak, jak se říká na Wagnera. V poslední chvíli tam možná přijde, alebo taky ne, půjdu. Tak jo, ale za tu hoďku se nestalo fakt nic. Jenom se udělala zima jak svině, jo. Už to není, co to bývalo. V tomhle je ten říjen fakt znát, že už je to ráno a ty večery jsou prostě chladný. No, já pobalím a příště zase nějakou ptákovinu natočím. A chtěl bych to teď dělat víc a doufám, že v příštích videích budou i nějaký ryby. Rybaření není jenom o těch rybách, že jo? Je to i o tom chodit ven, mít z toho radost, zrelaxovat a ryba je vždycky jenom bonus. Tak čau blázni, mějte se fajn.